Dobrý den. Den. Můžu se zeptat, kam jsme to právě přišli? Nyní se nacházíme na katedře mechaniky Fakulty aplikovaných věd. A co tady můžu studovat? Co tady můžete studovat? Můžete tady studovat například biomechaniku. Biomechanika to je disciplína, jejíž snahou je popsat mechanické vlastnosti a chování lidského těla, nebo nejen lidského těla, ale i živých organismů, rostlin. Pomocí biomechaniky můžeme vytvářet různé počítačové modely, které nám umožní jaksi zkoumat chování lidského těla v nějakých třeba extrémních situacích, jako jsou pády nebo dopravní nehody. Pomocí jaksi nebo s přispěním biomechaniky můžeme provádět virtuálně různé experimenty, které by nebyly možné provádět na živém organismu. Můžeme testovat například různé varianty u umělých kloubních náhrad, anebo můžeme jaksi testovat, jaký způsob fixace komplikovaných zlomenin je lepší. Když to shrnu, tak biomechanika je kombinace různých technických disciplín ve spolupráci s lékařskými vědami. A kdybych ji chtěla studovat, tak co se naučím? Naučíte se různé věci. Já dám příklad, když třeba budete chtít udělat nějaký model, biomechanický model proudění krve v aortě, tak musíte jednak umět zpracovat medicínská data, tak aby bylo možné vytvořit geometrický model. Dále musíte umět obsluhovat různé výpočetní softwary. Mnoho těch softwarů si musíte vytvořit jaksi sám. Dále samozřejmě musíte mít velké znalosti z mechaniky, abyste věděli, jaký model konkrétně použít, třeba pro to proudění krve nebo pro deformaci cévní stěny. Myslím si, že jaksi naučíte se spoustu věcí. A co konkrétně potom můžu dělat po vystudování? Tak uplatnění je zase široké. Můžete třeba navrhovat různé bezpečnostní prvky pro sportovce nebo pro motocyklisty, například ty přilby nebo chrániče. Dále uplatnění i v automobilovém průmyslu, kde většina nárazových zkoušek se dnes provádí virtuálně na počítači. Při těchto nárazových zkouškách se zkoumá zase chování lidského těla třeba při dopravních nehodách, takže to vyžaduje specialisty, kteří znají nejen to, jak se chová to klasické železo, ale i jak se chová lidské tělo v těchto situacích. Já si myslím, že naši absolventi mají natolik široký vědní základ, že se bez problémů uplatní i v jiných oborech. To zní moc zajímavě. Tak děkuji moc. Prosím. Naschledanou.